allez, Bernard, Billy, Tigri, Don Javier. Výherce permanentní vstupenky na sezónu 2015-2016. Já myslím, že byl skvělý a doufám, že takhle bude fandit i celou sezónu, takže já mu přeju, ať má hodně pěkných zážitků a ať si tu permici užije. Ty jsi byl vystaven na hasičské auto, kde se u tebe měli fanoušci zbíhat. Byl jsi překvapený, protože on přiběh asi za 15 vteřin? Tak ještě, že to bylo takové rychle a že jsem tam nestál dlouho, takže aspoň jde vidět, že máme dobré fanoušky, hodně fanoušků, takže jsem rád, že to bylo tak rychle. Jak si zatím užíváš Benátskou, protože vím, že ty jsi nenechal ujít ani první den festivalu? Jo, tak já jsem letos poprvé a já myslím, že to je super. Co uděláte s permanentkou? Přemýšlel jste třeba o tom, že byste si ji koupil a tohle to vám přišlo vhod? Tak jsem přemýšlel a jsem rád, že jsem vyhrál tady, na Benátské noci. Jaký to byl pocit stát na té ohromné stage, před váma bylo několik tisícovek lidí? No tak, byla tréma. Jo, mám pocit, že se klepete ještě teď. Bylo, je. Už nám přichází, jsou tady, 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 jsou tady